Přijměte pozvání na již druhý ročník Diskovkonu, festivalu pro všechny fanoušky diskových her. Tento rok se bude konat ve čtyřhvězdičkovém hotelu Duo na pražském Střížkově. Můžete se těšit na setkání s významnými vydavateli her jako Albi, Blackfire, Dino, Fox in the Box, Mindog, Rex Hry a samozřejmě tam budeme i my, kluci a holky z Tlama Games. Čekají vás oblíbené hry i novinky od všech těchto vydavatelství, které si můžete vychutnat v bohatě vybavené herně a nebo si je i zakoupit. Připravili jsme pro vás přednášky a workshopy od známých osobností deskoherního světa, možnost si vyzkoušet D&D a nebo se zúčastnit některého z turnajů o skvělé ceny. V případě zájmu nabízíme ubytování v různých typech pokojů, kde je zahrnuta výborná rautová snídaně. Pokud si přejete maximální pohodlí, můžete si připlatit i za plnou verzi a vychutnat si jak víkend plný deskovek, tak i vyhlášenou kuchyni hotelu. Je to jen jednou ročně, tak si to nenechte ujít. Těšíme se na viděnou 9. února na slavnostním zahájení. Mějte se hezky a čau.